Pojď, pojď, pojď! Díky, zhluboka, zhluboka. A připraví se nám Adéla Jakumová. Pojď, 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 pojď! Pojď, pojď, pojď. To, zhluboka dýchej a pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Ať se dělat dlouhý kroky, pojď. Dejchej, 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 žádný zadržování, dejchej. Za čárou položí, tak ať to nespadne, jo? Dýchej zhluboka. Pořád zhluboka. Čáru postavit, tak to nespadne. Super. Můžeš. Mě po dvou. Pojď, les. Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Dobrý. Jen si jednicu do levé ruky. Dole, hodně se přikrč. Dobrý, a jdeme. Pojď, utíkej. Doleva. Do dveří. Makej. Pomož si zábradlí a pojď. Pojď, díky zhluboka. Zhluboka díkej. Dobře jdeš. Pojď, už tam budeš, poslední otočka, zhluboka dýcháme. Super, pojď a hned zároveň tlačítko, zmačkni ho. Klidně si přehodí něco do druhé ruky, ať se ho počne. Pojď, zkus to podou. A nebo rychle. Dobře, pojď. Dobře, pojď. Pojď. Dolů. Dobrý. Pojď, jdu na bariéru. Umíš to, pojď. Držej si ruce a pojď. Hezky si vylez. Pojď to dáš, nezastavuj se, pojď. Na start se nám připraví Pojď. Adéla Jakumová. Pojď, pěkně! Paráda. Jdeme, pojď si ho hodně nahoru, na sebe. Pořádně chytni nahoru. Pojď. Pojď. Pořád rovně. Jež, furt rovně. Pojď. Pojď. Pěkně, dýchej. Pojď. Jdu. Metr a toč. Pojď. A dýchej zhluboka dýchej. Hezky zhluboka, dobře jdeš. Pojď trošku tam. Tak, ještě kousek. Ještě Pěkně. pojď. Dobrý, jsi v půlce, jebeš rovně. Pojď. Tak, ještě Pojď. 2 metry budeš točit, jo? Pojď. Ještě Pojď. Zaber ještě. Pojď. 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 Jeden, pojď 2 metry. Metr.
pojď, rozběhni to, pojď! Zaber! Velačic nám dobíhá do cíle. Na startu je připravená Adela Jakumová. Připraví se na další Lenka Ješková. Veronika Kucinová.